Pane docente, vy se v poslední době objevujete v médiích. Je to proto, že byste potom toužil, nebo že se domníváte, že doba je vážná a i lidé jako vy cítí potřebu se k tomu vyjádřit? Já tu potřebu nemám, jako a priori. Já jsem k tomu neustále vyzýván tiskovým odborem nemocnice a novinářema, který mě oslovujou. A i když jich hodně odmítám, tak jsem tak trochu přijal takovou roli určitýho vysvětlovače, protože samozřejmě, když někdo argumentuje mým oborem, což je intenzivní medicína a tím, co se vlastně v nemocnici děje u těch těžkých forem, a třeba to není úplně realita, tak mě to trošku posune k tomu, že třeba občas novinářům řeknu ano a dohodnu s nima nějaký rozhovor a pak vlastně funguje jako takový vysvětlovač situace, ale a priori si o to nikdy neříkám. Však i my jsme vás oslovili. Děkuju. My děkujeme. Pane docente, můžeme se zkusit, jako pokusit se vyjádřit, čím je teda jakoby nějaká ta absurdita, nebo v čem vy nesouhlasíte se způsobem ochrany a jak je vlastně referováno ve společnosti o téhle nové nemoci, o tom nebezpečí? Já si myslím, že to bylo horší na začátku, že teď si myslím, jako, že ta situace skutečně vyžaduje určitý epidemiologický opatření a určitý restrikce a určitou zodpovědnost, protože skutečně my jsme špatně vybrzdili ten nástup té infekce do té populace, to je třeba říct. Kdy zhruba? No, já si myslím, že ten podzimní, jaksi to prodloužení toho volnočasového prostoru v létě mělo za následek skutečně ten podzim. A ten problém této země je, že se houpeme z extrému do extrému. My jsme tady měli extrémně přísný lockdown na jaře, který se protáhl a trval dlouho. Myslím si, že školy měly být otevřený květen, červen, měli jsme mít otevřený hranice, samozřejmě to se zavírat ani asi nemělo. A když máte velice přísný lockdown a všechno utahnete, tak se to přehoupne samozřejmě do liberálního období, kdy ty lidi si kompenzují ty uzávěry. Pak se to trošku natáhne, když už všichni říkají, že jde do tujího, tak se to nezavře včas a je tady ten podzim. Pak se před Vánocema zase uvolní a tahle ta houpačka té společnosti samozřejmě má vedlejší efekt na jaksi zodpovědnost těch lidí a únavu těch lidí a vlastně takový psychosociální, ale i ekonomický vyčerpání těch lidí. Čili děláme to špatně, děláme to z extrému do extrému. Jo? A to je ten problém, který si neseme na rozdíl od jiných zemí tady okolo nás, který mají určitě takový konzistentnější přístup a vysvětlují lidem, jak se mají chovat a co mají dělat. Jo? A to tady od začátku trošku vázne. A snaha samozřejmě byla, aby jsme to určitým způsobem vybrzdili, než nastoupí ty vakcíny a než vlastně tímhletím, tou vakcinací vykrajeme ty rizikové skupiny a postupně ten zbytek populace. A tohle to se trošičku nepovedlo, protože ten podzim se promítá do toho, co je tady teďka. No a od toho se odvíjí potom samozřejmě ten nápor v těch závažných formách a ta celonárodní mortalita, která tady je. Ale čas samozřejmě ukáže, jestli skutečně tato kombinace promoření populace plus vakcinace bude mít na konci podobnou celonárodní mortalitu jako v zemích, třeba kde se to rozložilo v čase. To my zatím nevíme, ale víme, že tato určitý extremismus z liberálního přístupu do lockdownu a tam a zpět a tam a zpět je pro tu společnost samozřejmě velice náročný a devastující. Já si vzpomínám na prezidenta Lukašenka běloruského, který prohlásil, že zvládnou nákazu hokejem a vodkou. A ku podivu, přestože se tam konaly masové demonstrace, tak nečteme o nějaké jako šílené pandemii nebo o tom, že by tam to mělo nějaký velmi těžký čísla. Znamená to, že vlastně ty opatření a ty tvrdý lockdowny neplnějí to, co od nich chceme. Tak Bělorusko je poměrně uzavřená společnost a daleko méně kosmopolitní, daleko méně komunikuje než tahle ta křižovatka střední Evropy. To je polototalitní společnost, kterou nemůžete s tím vůbec srovnávat. Že jo? Oficiální odhad v Rusku je 350 tisíc mrtvých, ale podle novinářů, kteří tam cestují, jako je třeba Petra Procházková a podobně, jich bude přes 500 000, jo? Protože v těch zemích samozřejmě se to neeviduje a nezveřejňuje. Čili nemůžete srovnávat polototalitní zemi s něčím, jako jsme zaplať pánbu tady. Čili já bych ty jejich čísla vůbec nebral vážně. Děkuju. Takže to nebyl hokej a vodka. Ne.
Vy jste se ještě vyjadřoval k něčemu, v čem já vidím jakoby taky naději a zároveň se s tím hodně straší, že ty nemocnice kolabujou, že jsou prostě už za hranou, ale že pořád ještě to je v mantinelech, na které jsou ty nemocnice stavěny, počítány. No tak my máme poměrně nadbytek akutních lůžek. My jsme si vždycky mysleli, že to budeme redukovat a že ty nemocnice budou vlastně pár jednotek intenzivní péče, ambulance a minimum standardních oddělení a že dospějeme do takového moderního poloambulantního systému péče. Teď najednou vidíme, že v případě pandémie se nám tato lůžková rezerva ohromně hodí a že nám to de facto zachraňuje zadnici, když to řeknu lidově. Jo? A to byl ještě relikt socialistického megalomanismu. No a taky možná výkonového systému platby za péči. Uvědomte si, že jsme 32 let po roce 89, až vlastně ministr Heger tady zaváděl DRG systém, což je platba za diagnózu. Čili platba za diagnózu znamená, že musíte léčit rychle a efektivně a ty lidi co nejrychleji dostat z nemocnice. Jsou tady nemocnice, které se snažily tenhle ten systém si různě vohnout, protože jim ten systém nevyhovuje. Teď tenhle systém dostal naprosto fatální ránu tou platbou za hlavu v nemocnici a teď se to snaží teda tento rok ten současný management na ministerstvu zdravotnictví a ministr Blatný udělat zase jako platbu za diagnózu s časovým limitem. Můžete tohle dovysvětlit? V čem dostal tu ránu? Dostal ránu v tom, že se tady začalo vyplácet za lůžko den. A platba za lůžko den nemotivuje nikoho, aby s těma lidma něco rychle dělal. Aby je prostě přesně tak. Poslal pryč. Čili ta strategie ekonomická může být postavená i na tom, že si otevřu provozy, kde samozřejmě si natáhnu co nejvíc covid pozitivních pacientů a mám je tam skoro na sociální lůžka. Ten tlak nicméně z té veřejnosti a ten počet těch kazuistik byl tak veliký, že si myslím, že tohle ustoupilo do pozadí a skutečně ty nemocnice teďka jsou vytížený akutníma pacientama a zřejmě už to tolik neplatí. Jo. Ale že hrají na to z různých stran jistí kolegové, který samozřejmě by tu platbu za lůžko den chtěli dál. Ale my máme platbu za diagnózu od pozitivity, která je limitovaná několika týdny, což většinou ty 2-3 týdny se dá nějakým způsobem zmanagovat ten pacient, ale má je pravda, že jsou taky těžké formy, které skutečně potom se zkomplikujou a jsou třeba jenom v prostředí intenzivní péče třeba 3-4 týdny. A i když třeba máme medián na oddělení 12 dní, tak jsou taky situace, kdy se to může protáhnout. Jo? Jsou tam outlieři a ty jsou samozřejmě potom placeni poněkud obtížně z toho, co dostávají ty oddělení. Jo? Čili já se dostávám vlastně k tomu, že medicínská efektivita by měla vždycky ruku v ruce s finanční efektivitou. A tohle to je věc, která platí si myslím i trošku pro ten COVID a ten systém, tak jak je tady nastaven teďka, těží vlastně z toho starého systému, že my máme velkou lůžkovou kapacitu, zatím to nějak tak zvládáme, jinde méně, jinde více, proto je tady nějaká koordinace přesunu pacientů z těch přetížených nemocnic do těch méně přetížených. Čili zatím tady není to a doufáme, že nikdy nebude, a já jsem si myslel, že to nikdy nebude a doufám, že to vyjde, aby tady stály sanitky ve frontě s dusícíma se pacientama, kterým se nedostane péče. Jo, k tomu tady vlastně tomu italskému scénáři různý improvizace a podobně, tak to tady snad nikdy neuvidíme. Ale upřímně, já koordinuju intenzivní péči v jedné velké fakultní nemocnici, a to je všechno. Já nemám přesah do jiných nemocnic a tam akorát jezdíme zachraňovat lidi, kteří třeba mají smrt na jazyku a my tam jedeme s ECMEM a dáme je na mimotělní oběh a přivezeme si je k nám. Jo, takže mám přehled určitě, protože my tohle děláme 15 let, takže vím, kam jezdím a jezdím úplně všude. Takže vím, že to jinde je daleko těžší než u nás. Takže nemůžu mluvit, nemůžu generalizovat. Pane docente, v čem vidíte největší bolest, vlastně ten dopad toho už roku? Je to na psychice, je to na kultuře, na náladě ve společnosti, na ekonomickém dopadu, ničení živností? Vy patříte k určitým kritikům toho, co se několikrát takhle vyjadřoval. V čem prosím vidíte vlastně ten dopad? Ten sekundární, ne-li primární? No vy jste to řekl vlastně všechno, že jo? Tady je to sociálně ekonomická destrukce této země, kde vlastně ta země ztrácí rezervy a tato otevřená ekonomika komunikující navenek do všech stran je tím těžce ohrožená. Tím je ohrožená v podstatě i podstata demokracie
a promítne se to vlastně do všeho, co tady děláme. Promítne se to sekundárně i do kvality mojí péče, protože pokles plateb do zdravotního pojištění mi sníží platby do zdravotního systému. Já shodou okolností reprezentuju obor, který je vůbec nejdražší obor v medicíně, takže ta péče je drahá, ta kvalifikace těch lidí je drahá, ta přístrojová technika a její obnova je drahá, čili ve chvíli, kdy tohle to půjde dolů a nám se nebude dostávat prostě nějakých elementárních věcí, tak se nám zhorší kvalita péče v budoucnosti. To je čistě můj obor. Nicméně je to mnohem horší pro lidi, kteří tady dělají privátní biznes a kteří tady prostě jako živnostníci teďka rok skomírají. To jako, ty jsou na tom úplně nejhůř. Já položím takovou spíš osobní otázku. V čem vy vidíte důvod vlastně tohohle chování společnosti? Ztratili jsme nějaký pod sebe záchovy nebo jsme už zhýrali to Řím před ve své pozdější fázi, nebo proč to je? Vždyť my žereme svůj vlastní ocas ze zadu. Vy jste na cásce. No tak je to trošku daný, jakou jsme si zvolili politickou reprezentaci, že jo? My jsme tím modulovaný tím vlastně, co tady, modelovaný tím, co se tady děje. A tenhle ten národ, každý národ se zvolí po nějaký politiky, jaký si zaslouží prostě. A ty nás tady teď reprezentujou. A ty tady mají jako o všem rozhodovat a mají to nějak koordinovat. Takže jelikož jsou poměrně nevzdělaný a nejistý ve všech svých rozhodnutích, tak podléhají různým náladám a různým vlivovým skupinám. Takže to řízení celé té pandémie během toho roku, jak to tady běží, je o poznání jiný třeba v Německu a o poznání jiný u nás. Jo? Čili já můžu jenom apelovat na to, aby se nějak jaksi ten systém méně rozkývával a aby prostě ta koordinace toho všeho měla určitou linii. Jo? Jinak my jsme se tady prostě střetli s agresivním virem, který se strašně rychle přenáší, který cirkuluje na středozápadě Číny desítky let. My máme publikace minimálně 10-15 let starý o tom, že 70% Číňanů tam v té oblasti má na koronaviry imunitu, samozřejmě buněčnou, protilátkovou a jinou. Bohužel, to jsem prásko dost celé jaksi koronavirus naiv populace a my si budeme muset postupně vytvořit to samý. A jak už s pomocí vakcín nebo s pomocí promořování a je samozřejmě zvolit nějakou rovnováhu mezi tím, jak to udělat, aby tady zemřelo co nejméně lidí. Že jo? Pane docente, dostal jste koronavirus? Já jsem ho prodělal, já jsem ho víceméně přechodil, já jsem o tom moc nevěděl, takže jako chodil jsem do práce, jezdil jsem tam na kole a zpět a pak jsem před Vánocema, než jsem se šel očkovat, tak jsem si radši nabral protilátky a tím jsem si to vlastně ověřil a tím jsem i tu vakcinaci odložil, takže ano. Úplně poslední otázka, poprosím o něco pozitivního na závěr, něco optimistického. Co byste poradil lidem? Spousta lidí sjíždí ty zprávy, čte si pořád ta čísla. Jo. Jako... Tak chtěl bych říct, že tady je asi 1 300 000 PCR pozitivit. PCR pozitivita není nemoc. Je to, že ten člověk má na sobě mikrokvantum anebo makro, my nevíme přesně, kolik toho viru tam je. A ve skutečnosti ten odhad kvalifikovaných epidemiologů a imunologů, a to já nejsem, je, že se tady potkalo více než dvojnásobek populace s koronavirem. Takže odhad je asi 4,5 milionu k dnešku. Plus tady máte dneska 1 000 000 lidí, kteří dostali aspoň první dávku vakcinace a asi 300 tisíc dostalo dávky 2. Takže když to sečtem a my víme, že po prodělání koronaviru, ale my zase nevíme, kolik z těch 4,5 milionů mělo tak závažnou formu, aby mělo imunitu, ale předpokládejme, že většina těch lidí z těch 4,5 milionů bude schopně reagovat, když se potká s koronavirem, tudíž bude maximálně třeba relabovat ve formě rýmy a lehkého infektu, ale bude mít imunitní systém nastaven, takže to zvládne, plus ten 1 000 000, takže my už jsme někde na polovině populace České republiky. Když to dotlačíme na 70% a zabráníme dalším úmrtím těch lidí, tak když budeme někde okolo 70%, tak si myslím, že můžeme rozvolnit. A je to otázka 2 měsíců, si myslím, kdy se tam dostaneme. Myslím si, že ten konec března, duben budou ještě pro mě určitě velká zátěž, ale v populaci už to bude klesat poměrně dramaticky. A já si myslím, že květen, červen budou naprosto přelomový měsíce a květen, červen, že už jako... Já osobně si myslím, že by děti mohly do školy koncem dubna nebo v dubnu s určitýma opatřeníma a bylo by to dobře. Znamená to, že bychom se kromě toho testování na virus
měli zaměřit na testování na protilátky? No, to je špatně. Testování na protilátky není dobrá věc, protože protilátky jsou, prosím vás, taková špička ledovce. A je úplně jedno, jestli jich máte málo, nebo jestli jich máte hodně. Mm-hmm. Protilátky signalizují jako špička ledovce, že pod tím takhle robustní buněčná imunita, interferony, IgA protilátky, slizniční protilátky, protože to, co se tady měří pod pojmem protilátky, jsou IgG, IgM. To jsou protilátky, které zachytíte v rozmezí třeba 2 až 7 IgM, 4 až 10 týdnů od infekce. Jo. To jenom je signál a kontrolka ve smyslu plus minus, že jste prodělal nějakou, řekněme, trošku závažnější formu koronaviru a že nejspíš máte imunitu na 6, spíš na 8 měsíců, možná na 1 rok, když máte pozitivní protilátky. Jo. Tudíž nabírat protilátky by mělo smysl ze dvou důvodů. Jednak, aby jsme odložili očkování a přenechali ho lidem, který ty protilátky nemají nebo se s koronavirem vůbec nikdy nepotkali. A potom, když chci u těch lidí zjistit, jestli by byli vhodní dárci konvalescentní plazmy. Jo? Jinak protilátky jsou velmi zavádějící a zjednodušující a oni si to tím zjednodušují hodně a často, protože se velice jednoduše změří. Ale udělat koronaviru specifickou buněčnou imunitu jako měření je problém. Takže různý publikace, typu, že na různý mutace jsou po vakcíně nízký protilátky, to jsou vlastně takový jako velice zjednodušující a často zavádějící závěry. Vzpomeňte si na tu studii Preval, která tady byla vlastně loni na jaře, někdy v dubnu. To bylo celonárodní fiasko, že jo? To s prevalencí koronaviru nemělo vůbec nic společného. To byla de facto studie protilátkové odpovědi, která v té době byla u 1,5% lidí. Ale jak si s prevalencí neboli výskytem koronaviru v populaci, to nemělo co dočinění vůbec. Čili nezjednodušujeme si testováním protilátek situaci. Jo. To je dobrý test, tak abych řekl, OK, máte protilátky, tak můžete půl roku počkat s vakcinací. Pane docente, my si moc vážíme lidi, jako jste vy. Děkuji za vaši práci a hodně síly, hodně štěstí, hodně naděje nám všem. No, tak já děkuju za trpělivost a my děláme, co můžeme a nestřílejte na pianistu. Já musím říct, že protože vidím divácké reakce na YouTube a na sociálních sítích, takže každý v tuhle chvíli normální, neextrémní, prostě racionální pohled na věc je nesmírně vítaný od diváků a od lidí, takže děkuju. Těšilo mě. Děkujeme. Tak. Díky.